Tak jo, nasedejte. Ano. Tak kam to bude? Wow, to je trošičku. Prosím tě, když se podíváš na jihozápad Altisu, tak je tam benzínka Iremi Dock. Je to u přístavíčku maličkýho. Iremi B je tam. Takže tam my chcem se dostat. Diví. Jo. Takže já jsem tady četl. Jasně. Nechám čistě na tobě, kde to s náma plácneš. Takže si že tam tady zvuku nemá goříš, ty jo. Tak, půjde. Hečko, jaká byla ta zpráva? Můžím kam vás hodit, tam je to hodně šlenitý. Možná na ten kopec, a to je zase moc blízko toho. No, když se podíváš teda východně od toho, tak za ten kopec, no, tam jakoby na ten čtverec 056, 103, 056, 1.03, tam by se to možná daleko proletět tím údolíčkem a přistát. 1.06, jo, tady myslíš, jo? Ano. Můžeme zkusit, no. Ty jsi to zvládl tam, jako tam si myslím, že teoreticky bys byl i krytej, pokud tam teda nebude nějaký autokanon přímo na tom pobřeží a dalo by se to tam plácnout. Ečko, tady vysky, můžeme letět? A jaká nám spadla? Rozumím, letíme. Tak si potom budeme muset dát Hilo Jump, když se rekonektne. Jste mi látečko? Ne. Jo, dobrý. Jsi měl kulomet, že jo? Jo. No, tak to ještě jde. A to je tady takový kolom chyměli. Je to rychlejší. Ale jsi fakt dobrý, že to zvládáš, ty, abych už vzal kladivo a ten alarm teda roztřískal. Koukám, že na své straně ještě už po tobě někdo střílel, jak takový jako sleduju to okno. No jo, bylo tady pár takovou střel, no. Párkrát už to na tebe zkoušeli, jinými slovy. Ty to teda bereš přes sever, jo? Já si myslím, že to spíš... No, to už je na jedno. Jde to na stejnou. Asi jo. Je, pánové, poletíme tam nějakou dobu, jste si už možná všimli, takže na chvilku můžete si odskočit, zařídit se a tak dále. Typuju 5 až 8 minut asi. A když už jsem máskal, no, tak dobře, do 10 minut jsme tam. Si budu flákat. Otravný už. To jsem vydržel asi 2 hodiny. Půl hodiny s tím. Už ti to nikdo nespraví. No to... asi 3 pokusy s 3 různýma opravodenskými vozidlama. A stejně mi to opravil jenom člověk na polovinu. Opravodenské vozidla se nefungovaly a... Kraken jakože ten opravář to opravil jenom z červený na oranžovou, takže... No jo, ale tak jako kladivem to tam zvládne každý, ne? Najdeš zdroj a do toho mlátíš do toho tak dlouho, dokud to nepřestane. No, teď budu říkat HQ. HQ, HQ, tady Toaster, Toaster, zpráva, příjem. Toaster, Toaster, tady HQ, hello. No, řekl bych, že už se neslyšíme. HQ, HQ, tady Toaster, dostáváme se mimo radiovej dosah. Pokračujeme v misi. Konec. Rozumím, pokračujte. A já jsem zjistil zajímavou věc, když se člověk hodně dlouho dívá do mapy, tak za chvíli přestane slyšet to pípání. Jo, protože jakoby tvoje postavení jakože zůstane na tom místě.
No, jako no, tomu rozumím, ale spíš jako, že se tvůj voják jako tak nějak zasní a přestane to vnímat, protože je tak uchvácen tou masou. Spíš usne. To je ta druhá možnost. Neméně častá, nutno podotknout. Ale tady u nás aerolinní whisky, to je jako naše rádio, které poslouchá i naši cestující, a pak nám za to děkují, a dávají nám takové malé peněžní příspěvky, no. Jim to tady potom normálně pouštíme. Potom jim pípal v hlavě 3 hodiny. Pak sice říkali, že když vystoupí, tak jsou jiní lidé, ale tak to je side effect. No jo, to je takovej trenažer na to stát se, tyjo, prodavačkou upokladny, tyjo, tohleto. V smluvných podmínkách máte napísané za vedlejší účinky, nerušíme. No. Je fakt, jediná obrana proti tomu pípání je vymyslet na to nějakou zajímavou melodii. I když ta melodie je taková, řekněme, statická, neměná. Jsem mohl začít vykládat jako nějaký turistický průvodce, že nalevo vidíte náš úžasný ostrov Altis, napravo vidíte nekonečné moře. Ano, nalevo vidíte úžasný ostrov Altis, který se snažíme dostat z rukou invazních sil Císatu, aby jsme se stali vlastními vlastníky tohoto úžasného ostrova. Ano, a pane, proč je všechno zabraný, aby to vlastně zabíráte od znova? Neřeš, dítě, neřeš. Koukám, že server má 20, je tam po 20 FPS, to je snad pěkný. No tak my, když hrajeme naši verzi, kde máme ty naše addony a tohle, tak my tam máme ještě 3 headless blindy a je to celkem v pohodě jako. No ano, no, tohle to bez headless je problém, akorát že na publiku to nejde, no. Protože by se lidi, kdyby se připojovali bez kontroly klíčů, tak to by tady bylo cheaty. By se to už možná měli zabraný, jo. No. A teďka je ta chvíle pravdy. Ale ty mi věříš, že jo? Samozřejmě, že pochybuju, ale to si říkám pro sebe. Jo, tady by to mělo být, i kdyby se nás tady plácel hned na tu pláž. Ale pozor, ty to oblítáváš zprava, tam už to jde vidět na tu Edesu, to jsi možná měl tady vzít kolem toho kopce zleva. Pohodě. O, v pohodě, pilot, jako, mám pro tebe naprosto důvěru. A hlas. No, aktivovaný není nic, takže v pohodě. Tak jo chlapi, doufám, že se tady všichni budeme vysedat. Jo. Pokud ne, tak váš problém. Asi tak. Tři, jo, ven. Dva, jedna. Tak, díky a nazdar. Čau. Časnou cestu zpátky. Děkuju. No. Tak. Jeho smůla? Och, mě to pískám v hlavě. Ej, takže jsme se zbavili pískání, super. Takže teďka to tady vezmeme velice epicky na ten kopec nahoru. Podíváme se, co bude dole. A když se nám to bude líbit, tak budeme pokračovat. Takže, super, ve plném počtu. Tak, super, takže jsme všichni, takže normálně ve veggie nahoru za mnou. Jinak čekněte si vysílačky, jestli se vám rozbila frekvence a tak, klasika. A
trošku roztáhněte to, jo, nebuďte tak na sobě. Tak, k zemi. OK, vidím tank, té stovku a potom vidím jeden technikál hned jižně vodní. Jo, tam nějak vidím na v tom toku, alebo čo to je, strašně veľa pechoty. Potvrzuju. Takže kdože má to ten toho titána? Má tady někdo toho titána? A, tak už ne, jo. OK. To znamená, Illidanox a Jacob, oba si vemte Rachejtle do rukou a oba vystřelíte po té stovce. Tak, my ostatní zacílíme na ten technikál pod tím a zprasíme toho střelce hlavně za tou 50, jo? Takže jsme ready? Jo, zaměřeno. Ready. Dobrý, takže jakmile dám rozkaz ATčka vypálí a my ostatní začneme střílet po tom technikalu, jo? Ano. Takže 5, 4, 3, 2, 1, pál! Jo, palte znova po něm. Jak? Zpátky, vracejte se. Pokud se nezbavíme toho tanku, tak je to tady zbytečný. Dobrý, tank bouchnul. Najděte si palebný pozice. Dobrý. Ostatní si najděte palebný pozice a střílejte po pěchotě, kterou tam vidíte. We've got an enemy. Unknown contact. Half a click. Bearing. 2-4-0. Medic se nám nějako nechce zbyt. Já to zkusím. Okej, okay, tady hodně buglej. To nevadí. Jinam jsou u tanku i u offroadu. Dobrý, takže se pomalu plaste dopředu po horizontu, normálně zůstaňte v linii s ostatníma a střílejte po všem, co uvidíte. Dávajte si riadný pozor, v tom toku jich je strašně moc. Neskusíme už odsaď? Je to přibližně 450 metrů. 400 meters southwest. Oni jsou po celom tom toku rozostavení. Jo, nestřílejte, připravte se všichni na nějakou hodnou palebnou pozici a zautočíme na něčí naraz. Je jich asi 15. User left your channel. Stříme mi? Ne, to střílí po nás někdo, ale nevědím pořád odkud. Já se to pokusím identifikovat. Celá patrola je ještě mimo potoku napravo. Jo, já to vidím, ale ty po nás pravděpodobně i střílej. A myslím, že po nás začnou aj postupovat. Jsi se za teraz otočili? Dole pod skalou na obce, to je, jdou další jedno družstvo. Tam ty vidím. Je ostřelené, že se rájí. Enemy
Soldier, 400 meters southwest. Dobrý, ti na tom mole už nás stejně ví, takže teďka zaměřte to molo, případně tu patrolu a parta dle uvážení. Já jsem vybral tu nejlepší chvíli. Tak, 400 metrů. Padne. Daleko. Snížíme náměr. Hodně, padá daleko. Střím z kopce. Upláho. Potřebuji medika. To je nabitý. Málo. Pravé, co si můžeš ke mně, potřebuji hilnout. Kdo to byl? Enemy spotted. 8 soldier. 300 meters. Contact. Soldier. 300 meters southwest. Ah, dostal jsem to. Vidím. Uvedu tě, neboj. Jo, polož ho tady rovnou. Já ho revivenu. Nech to na mě. Dobře. Jestli to teďka nerozbilo zrovna, tak já to budu dělat. On mi ani nešlo utáhnout se nějak s takovou. No, to se nějak zabuglo celý. Dobrý. Díky. To vyzerá to relativně čisto. Jo, mýho pohledu taky. Takže pánové, teďka všichni postupujte dolů. A slyšíme se všichni. Postupujte dolů teďka a běžte to zabírat, já musím připravit dalšího člena, který se nás bude joinovat, jo, takže já vás tady budu krejt ze zhora. Takže si normálně vemte rojnici a běžte k tomu molu ho vyčistit. A dejte si bacha i vpravo od vás, tam je další barák, tam by teoreticky taky někdo mohl bejt, tak se sem tam dívejte do těch oken, jo. Tak, opatrně. Já teďka budu něco řešit. Jak to tam vypadá? To je asi čistý. Skoro. Tak, až si budete jistý, tak to nahlašte, já se přesouvám k vám. Nepřátelé právě vyhodili posily. Paragáni, střílejte po nich, nespadnou. Serte na protokoly. Je jich celkem 8.
A pozor, i ta helikoptera, co je vyhodila, je ozbrojená. Helikoptera vyhodila se z plice. To vydrží. Kurňa. Six, fall back. Four, fall back. Six, form on me. A tu helikopteru teďka kašlete, vy postarejte se o tu zbylou pěchotu, já ji engageuju taky. Jak jste na tom? Dole. Dva je relativně na nohách. Dobrý, tak se fačujte, já si myslím, že jsem tady všechny pěšáky dostřílel, žádný teda z mý pozice nejsou vidět. Jeden na kopci za skladem, nebo co to je? Zaznáš to, když tak do mapy. Helikoptéra. Jo, další. Ďalšia. Dobrý, zalezte do toho baráku, schovte se. Vy nás vážně nechtějí, ba. Jedna z nich je Kaiman, takže opravdu zalezte. Ta další... Ta jedna pravděpodobně přistává a bude vysazovat jednotky. A vysadila jednoho muže a vzlítla. To je 330 metrů. Vidím jednoho zárce. Dobrý, o to se teďka nestarej. Dobrý, toho vysaženého pěšáka jsem sundal. Těsně vedle, to šlo nad. Jinak pomalu, nikdo vyjděte z toho baráku a začněte čekovat i v okolní těle, jestli tam náhodou někdo neměl raketomet, tak když tak použijte, až vám dojde vlastní munice. Jeden ho měl RPGčko. Tak jestli víš, kde byl, tak si pro něj opatrně zajdi, ale fakt jako pomalu, protože ten Kaiman, jestli si vás šivne tím autokonenem, tak končíte a vás nebudu mít tak zvednout. Kaiman zase. Ale ještě žije. Regroup. Four, fall back. Six, regroup. Oni se despal. Tak prověřte ještě ty další těla na tom molu, jestli tam náhodou někde nemá tubu. Nebo tu 50 na autě. Mám jedno RPG. Dobrý, tak ho použijí ostatní, běžte se podívat k těm tělům ty skupiny, která je tam dál po té cestě, jestli tam někdo u nich neměl RPGčko, určitě tam snad někdo bude, jo, odsaď, jo, odsaď vidím jednoho týpka, co má RPGčko, mrtvolu. Jinak nenasedejte do toho Technicalus 50, jestli do ní sednete, tak v tu ranu si vás ty AIčka v těch helikopterách všimnou. To použijeme jako poslední alternativu. Hej, pro ty, kteří mají RPGčko, tento tuto má 5 raket. Dobrý, tak to, tak někomu schopný, někdo schopnej si to vemte. Když jsou ty ajíčka, tak tu... Abych mohl dodělat to? Pozor, je tu nepřátelské vozidlo. Jsem po těžkou palbou. Kurva!
Mali piloti asi. Under fire! Schovajte sa do budovy. Five, regroup. Ležím vedle tanku. Six, fall back! Return to formation. Nemůžu ani podívat. No. Tak zatím dobrý, já se bavím. Já nevím, jestli diváci, kteří se na to koukají, jestli se baví. Ale jako, jo, přijít zahrát si to je super, jako, dobrý je to. Okay. Two, form on me. Grid 1, 4, 4, 0, 5, 8. Grid 2, 2, 5, 2, 1. Ty, vy jste tady ještě rychlejší než já, to je dobrý. Grid 2, 2, 5, 2, 1, 6. Bože můj, tady je bordel. Zostali uvězněni v té budově. Dva ifrity, tank a helikoptéry. No jo. Hello. Jste se tam měli? No, všechno šlo dobře, než jako nepřátelé se rozhodli, že tam nemáme co dělat a poslali proti nám Kaiman, Paragány a obrněný transportéry a ifrity. Rozumím, Vojtlon. Ještě ho nekikuj. Jo. Takže jako ten útok se poved, ale jako moc dlouho nám to tam nenechaj. Jo, jo, no, díky, to byl záměr, já naspavnuju, co můžu do toho limitu a bude to dobré. Jinak jestli se potom budeš moc přepnout na Zeus, nevím jak to je, tak tady možná smaž ty všechny objekty a mrtvoly, protože jako se velmi začíná docela trpět. Můžu mazat, to moc netrpí trošku jenom, když se to pár v pohodě. No tak chvíle má to dropuje po 20, to už jako takový trošku jako mega. No, to nějak. Jako když se ale fakt jako bojuje, tak je to po 20, no, tak už se ty AIčka chovají tak jako kapu. Teleport. Kapu, no, ale nic moc nemůžu kromě restartu, takže moc nechce. Jako no, možná stačilo tady promazat některé ty věci, co se tak válej, no. Není možem. No, to se dá dělat. Dobrý, tak já, on se připojil Mr. Homn a já teďka nevím, kde je. On se by tam potom chce přidat na můj tým, tak a nevím, teďka pobíhá. Jo, jo, to běhne. Buď to vám dám Merkavu, Gorgona, Děkoskoli, že jo, to je Pandur. A nebo Variora. Nebo auta, nebo náchraďáky, cokoliv. Dobrý, počkej, tak já se zeptám. Pánové. Regroup. Ježišmarja, jsem podplnil Jelink, sorry. Jsem na severovýchod, mohu sudat. Chcete někdo pokračovat v pěchotě, nebo chcete už přejít na vozidla? Jak to je? Mně pěchota nevadí. Mně to je tak jedno. Dobře, takže co ostatní? Illidanox, ty teda co? Zdržovám se hlasovaně, mně je jedna. Jo, no a jaká? Ty chceš asi to vozidlo. Ok, nemluví, takže jo. Takže jestli nám můžeš dát vole, tu Merkavu, tak počkej, ta Merkava má tříštívou nebo ne? Která to je ta verze? Tamarino, ne, a pak nemůžu. To je Rokli. Jo. Normální verze, M2 a je poslední. A nevím, jestli to má, podle mě by to mělo mít. Ona jedna má explozivní a ta druhá má jenom heat, což je úplně nepoužitelný proti všemu prakticky. Vlastně.
Teda, nevím, aspoň tak před čtyřletým rokem to tak bylo. Takže počkejte, kdo to vzal, to ovce mut, ty jsi vzal toho titána, to je super. A ty to máš protileteckýho nebo protitankovýho? Protiletecký. Jo. Takže tím pádem, Jacobe, prosím tě, ty si vem taky titána, jestli můžeš teda. Jasný. Ať máme jeden titán a jedno PCMLko a to bude tahat teda ten někdo poslední, kdo tady někdo byl. Jo, Illidanox. OK, a Mr. Home ještě nám přibude do týmu. Jinak, jak chcete na tom s časem? Kdo bude teďka končit jako první? Času dost. Ne, asi nejblíž, nejdřív. Jo, takže řidič, no tak o toho se ještě obejdu, dobře, takže jo, to půjde. Tak, já teďka nevím, kam to odběh velitela, co nám teda dá vlastně za vozidla, jsem z toho byl na konci trošku zmatený, nevím jak. Má to tam tamhle na jistu za mnou, to. Jo, a co nám teda dál? Patry. Jo, dobrý, okej. Okay. Tak, pojedeme jako předtím a... Jo, velitel utek, takže nám řekl, kam máme jet, no tak prostě pojedeme, o tom se zeptám, až bude čas, se v ní má dost práce vlastní. Kde to máme káč? OK, takže jaká zase na řidiče a ostatní dozadu. Takhle, já jsem zapomněl, že tohle vozidlo má ještě pozici samostatného komandra. Takže jestli chcete někdo jít dělat střelce, tak můžete, já si klidně přelezu na komandra, je to jedno. Má někdo zájem tady dělat gunnera v tom vozidle? OK, beru to jako že ne, takže zůstáváme tak, jak jsme. Takže můžeme vyrazit a... Wow, já bych možná i vyrazil, jak to tak vypadá. Vyrazíme směrem na Molos, to je taková malebná vesničko, městečko. Takže tam asi stejně budeme útočit tím směrem, takže... Řidič prostě je nejkratší směr, cestou směr na Molos, jeď. Samozřejmě, na full. Jinak zase si po respawnu čekněte všichni vysílačky, jestli máte v pořádku. Ono se to zase tak často nebuguje, ale když se to už stane, tak je to problém. HQ, HQ, tady Toaster 1, Toaster 1, zpráva, příjem. Toaster tady, HQ, go ahead. HQ, tady Toaster 1, očekáváme rozkazy, příjem. Toaster tady HQ, bude se útočit na Molo, skoordinujte s Vidrou, slyšel jsem něco o tom, že to máte jít vzít teda z jeho východu, ale domluvte se. Toaster rozumí, budeme koordinovat útok na Molo s Vidrou. Konec. HQ, rozumí, konec. HQ, HQ, tady Vidra, dobili jsme Sofy, žádný zajetce jsme tu kupodivu nenašli, co tím. Budeme vyjíždět na počáteční pozici. HQ, rozumí, vyražte na Molos. Vidra, Vidra, tady Toaster 1, Toaster 1, zpráva, příjem. Toaster 1, Toaster 1, tady Vidra, pošli zprávu, Majku Nego. Tak ti to posílám, Vidro. Na Molos pro nás bude nejefektivnější zaútočit ze západu. Je to optimální příjem. Rozumím. Já jsem tam dal nějak bodíky jakoby z těch směrů, ze kterých bych se měl útočit. Nějak jen tak rychle načrtnout. Předpokládám, že tam budou nějaký tanky a podobné věci, takže nejlepší by bylo, než tam zajedeme všichni, tak aby jsme vyházeli pěchotu a šli v roji připravený s nějakýma ATčkama, protože to bude těžší trošku. Zatím se budeme přesouvat na pozici. Vidra out. Vidra tady Toaster, rozumíme, samozřejmě se podle toho zařídíme a budeme tedy směřovat náš útok od bodu označeného na mapě jako T. Toaster končí. Takže pánové, opravdu útočíme na Molos, opět jsem se ukázal jako úžasný věštec, už se v tom vylepšuju. Jinak teďka to vem tady doprava, jo, doprava tady odbočka, no, dobrý. Takže budeme útočit toho bodu označeného jako ty a očekávají se tam tanky a spousta pěchoty a budeme muset čistit celé to město barák po barákem a už teď asi vidíte, kolik tam těch budov je. Takže to bude docela nepříjemný, ale musíme to nějak zvládnout. Takže my s Patry budeme samozřejmě jít vzadu, nejlépe na nějakým kopečku, koukat do dálky do města, po všem, co se tam hýbe a na pěchotě potom bude čistit ty baráky, až my se zbavíme těch vozidel.
Takže někde na tom bodu T, před ním, za tím kopečkem, vysadíme tu pěchotu, potlažmo vás, vy potom půjdete teda někam, si tam najdete palebné pozice a my z naší pozice na tom T-čku budeme střílet do toho města, vás prostě podporovat potom v postupu dovnitř, no a potom už to bude víceméně jenom na vás. Takže takovýhle je plán, jsou nějaké otázky? Ne. Ne. To je super, ještě aby byly, to bych začalo, jo. Tady pochybovat o vašem IQ, takže super, tak řidič, slyšel jsi, zajít tam do toho lesíka, k tomu T-čku a tam někde vysadíme pěchotu a zařídíme se podle terénu dál. Právě Jerry Aerolínie zkrachovali, přišli o jediného pilota. No jo, no. To je hold riziko podnikání. Rekene, kamarád se vám dostavil do auta, starejte se o něj dobře a dávají toho čůrat hodně. Tady to vem už doleva, už vidíme na to město, nebo spíš ono na nás, takže opatrně. Dobrý, tady zastav, vysadíme pěchotu. Takže jo chlapi, ven a hodně štěstí. Díky. Majku, já bych tady radši někoho nechal, kdyby musel odejít. Ještě jednou, co? Že radši bych tu jednoho z nich nechal, aby musel odejít. Já si to když tak okomanduju, oni spíš potřebují být dostatečný počtu na ten útok, to je dobrý, já jsem zvyklý. Kraken, to je ještě zpráva, ur. Kraken, slyší. Kam mám poslat tu zásilku, mám tady pušťáka. Panové, přesuňte se tady po tom kopci plíživě a rozhodněte se po tom městě, my si tady taky najdeme nějaký plat za chvíličku, já koordinu teďka s velením věci, takže. Prostě najdete plát, začněte spotovat, co vidíte ve městě. Už by bylo možný jíčku na Sofia Base. Jo, klidně. Já mu to naložím, no, já nevím, jestli to půjde naložit. Musí se to rozebrat na díly. Jo, vlastně, OK. Dobře, hele, takže já to vidím tak, vem to teďka dopředu, jak jsme. A objedeme ten kopeček jakoby ze severu a začneme šmukat odtamtud, protože tady mezi těmi stromy, kdyby jsme potřebovali ustupovat, tak bychom stejně prd viděli. Už to stoč doprava tady, stoč to doprava, pravá, pravá, pravá. Dobrý, patrně, a teďka směrem, kde je Gun, jeď. Toustre, trotle, toustre, toustre, tady je Vidra, stoj, stoj, stoj. Jsme na pozici a čekáme. Vidra, Vidra, tady toustre jedna, jsme taktéž na pozici a připraveni zahájit útok. Jdem. Toust jedna, tady Vidra, rozumím, začínáme útočit. Hodně štěstí, Majku Nigo. Mám to vozidlo a zimu to hodně štěstí i vám. Nejhlašení vozidlo. OK, jestli vidíte vozidlo, tak po něm pošlete PCMLko nebo ty tam podle toho, jaký vozidlo se jedná. Ale potom se krejte, kdyby náhodou na vás něco dál zautočilo. My tady budeme se pomaličku posouvat ve směru, aby jsme nás mohli podpořit, ale terén tady není úplně optimální. Dobrý, takže jeď ve směru děla. Ve směru děla, to ještě víc doprava. Dobrý, no, tak pěkně. Tak, OK. OK. Dobrý, stůj. To před náma je problém, vidím tam nějaký vozidla. Ale vidím jinak prd. To je to debilní. Myslím tě couvni trochu, zkus couvnout. Ještě. Ti řeknu stop. Stůj. Ne, zase je couvej. No, to vozidlo tam znám hýbe, sakra. Toustre, toustre, tady je Vidra, vidíme Varsuk z boku. Vidro, tady Toaster, taktéž. Jo, sorry, špatná výstáčka. Vidra, tady Toaster, taktéž tu vidíme spoustu nepřátelských vozidel, ale teda aktuálně vidíme spíš lehčí a pěchotu. Budeme je engageovat, teda co z naší strany vidíme. Tím tankem vám přejeme hodně štěstí. Contact. Soldier, 800 meters due east. Panové, co tam vidíte? Nějaký, jestli vidíte nějaký vozidla, který stojí a myslíte, že je trefíte, tak je klidně engageujte. Já začnu tady řešit pěchotu z naší pozice. Stůj, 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 stůj. Tak teďka se couvni, já teďka se nevidím. Dobrý, ten to dostal, teďka popeď trošku dopředu. Ještě, já ti řeknu stop, prostě pomaličku se posouvej.
Ještě jestli můžeš. Dobrý, stůj. Ten toho vydržel. Majku, nalevo je nějaká betonová sklíž, nepojedem se tam radši schovat za to. No já právě mám strach, aby jsme tam dojeli živí, víš? Jo, tak no. Tam je prej hlášený tank a kdo ví co všechno ještě, takže jako... No. Hele, vem to. Hele jo, vem to teď couvni ještě trochu a vem to předkem k té betonové stěně. A zkusíme to prostě projet. Takže pomaličku jej dopředu, já ti tak řeknu, aby jsi zrychlil nebo zpomalil nebo couval, jo, ty připravej. Ale pokračuj ve směru, pomalu. Stoj. Dobrý, pokračuj ve směru, pomalu. Vidra tady ečuju zprávou. Pojď, můžeš zrychlit? Stůj. Couvej. Ne, dobrý, ty osobní nákladák. Pokračuj ve směru. Dobrý, a zastav. Pěchoto, jak to s váma vypadá? No, jsme mírně pod palbou. A jenom od pěchoty? No, od pěchoty, hlavně od sniperu. Dobrý, jestli tam nevidíte žádný vozidla a žádný nepřátel s ATčkama, tak si jdeme pod vás a začneme po nich opětovat palbu, jo? Takže ještě tam chvíli vydržte, potom budete postupovat. No, nevím, nejlepší nápad je tam tank vevnitř. To je stovka, myslím, že. Pokud vidíte kde, tak to označte na mapě. Whisky, tady ještě uspává. Tady whisky, mluvte. Byl na Azimutu 89 za barákem, ale... Nemohli byste udělat takovou menší zásilkovou službu a odvést Patry? Otoč vozidlo nás na Azimut 128. Já nejde to, zkoušel jsem. Předkem. Jo, tak klidně to odvezu. Dopravu nazad nějak snad vymyslíme. Ale... Jo. Já jeď pomalu dopředu, počkej. Ještě víc doprava malinko. Ještě víc doprava a dopředu. No takhle rovně teď. Stůj. Couvej. Stůj. To je co prosím? To předpokládá, že to je enemy. To jste tady HQ zpráva, over. HQ, tady Toaster 1, příjem. Jo, sorry, špatná vysítačka. HQ, tady Toaster 1, příjem. Toaster, máte nějaký spojení s vidrou, over. HQ, tady Toaster 1, negativní, mluvili jsme s nimi naposled asi před 5 minutama, příjem. HQ, rozumí, held. HQ, tady Toaster 1, oni útočí z druhé strany než my, nemáme na ně aktuálně vizu a máme tady dost problémů s vlastními kontaktama, takže nemůžeme potvrdit její žádným způsobem jejich stav. Konec. HQ, rozumí, held. Toaster, tady je Kraken, zpráva. Kraken, tady Toaster 1, pošlete jí, příjem. Toaster, tady Kraken, máme minomet, můžeme vám dělat podporu, pokud zaznačíte cíle. Kraken, tady Toaster 1, rozumíme, máme zadávat údaje do C-tabu nebo přímo na Battle.net mapu standardní. Přímo na mapu zadávat C-tab nějaký bolavej.
Kraken, tady tou středna rozumím, začnu vám označovat cíle tečkama a značkou, o jaký cíl se jedná, podle toho tam budete podle vlastního uvážení posílat střelby. Příjem. Kraken rozumí, čekáme cílem. Pohodlinka vstoupila do města. Kraken, tady Toaster 1, ty cíle očekávajte tak rozmezí do blízkých 5 minut, aktuálně musíme se posunout na nějakou vhodnější pozici ke skoku. Konec. Tady vysk, mluvte. Čekají na rozkazu, 400 metrů, pěchota před nějakým. Rally up. 6, form on me. 5, return to formation. OK, pánové, takže postupujte kupředu, my se na vás joineme, máme i podporu minometů, takže pokud uvidíte nějaký statický cíle nepřátelský, tak mi to nahlašte a nebo je rovnou zapisujte do mapy tečkou a označujte infantry inf, že to je infantry, pokud je to jiný vozidlo, tak ho přímo pojmenujte. Rozumíte? Copy. Super, takže my vás budeme podporovat, pojedeme víceméně za váma. Takže jo, ty vyraž vpřed za nima. Můžeš rychle teďka. A když tak řeknu, aby se zastavili, bych měl po něčem střílet. Jo. Dej pozor na tu stěnu, ať nezruší škola. OK. Ve směru kanónu teďka. Dobrý, jdeš teďka směr. Před náma příkop. No, tak nějak elegantně ho přejdem. Přece jenom jsme pěkně mobilní. To dostal. Dobrý, zrychlí to, ať jsme za nima tak 10-15 metrů. A ta štíka rychlost s nima. Dobrý, vem to tady teďka doprava, ať vidíme do té ulice. Při zahradu? Ok, stůj. Ne, teď se uvej, tam něco bylo. Tam určitě něco je, jsou ještě. Unknown contact, 200 meters left. Dobrý, zastav, počkej, stůj. No, trošku, teď zase dopředu trochu. A Toaster, tady HQ zpráva. Kdy tam, jak jsem vám vizuál na tank, zkusím ho... HQ, tady Toaster Wade 1, aktuálně probíhají boje. Jo, ten tank rozhodně zničete, my na ně máme tak vizuál, ale není to úplně dobrý. Jo, potvrzuji jeho zničení. Ok, trošku teď... Ne, počkáme, já musím řešit velitelství. Dobře. HQ, tady Toaster 1, pošlete zprávu, příjem. Toaster vidra, vypadá, že je v pohodě. Mám vám odkázat, že jenom přišli vo vozidlo a dal čistě město a jsou hlavně OK. HQ, tady Toaster 1, rozumíme, budeme podle toho opatrení při střelbě na cíl ve městě. Konec. Takže jo, teďka uděláme kolečko, vezmi to tady na sever a pojedeme kolem toho města. Takže vlastně otočil 180 a pojedeme teďka na sever a potom na východ kolem a budeme koukat do baráku. Pánové, my teďka začneme město objíždět směrem na sever a potom na východ, prostě kolem mě dělat kroužek, takže vevnitř ve městě je to na vás. Ano. Čopa, napravo, nahoře. To je naše. To byla přátelská. Couvej, počkej, zastav, couvej. Tam něco bylo. Ještě.
Dobrý, stůj. Malinečka to dopředu. Dobrý, jo, to je enemák. Dobrý, pokračuj ve směru. Stalo nebo byla pod palbou? Ožiš, pana, pana, on to opět bude. Před náma jsou asi mraky. Před náma civil. Jo. Prosím tě, zastav. Ne, počkej. To jsi neměl točit. Měl si pokračovat ve směru, ale dopředu malinko teďka. Čím jí dostám, tady je Kraken, do protiútoku Omolo, Spru i Kaimari, tak si dejte pozor. Mohom už se připojil. Já to vidím. Před náma dva kontakty. Popojeď, na ten druhý nevidím. Zakřekem další. Jo, dobrý. Ne, ještě pokračuj, nevidím, pokračuj. Ale mě spíš děsí, že někdo teďka hlásil, že se sem blíží Kaimani, takže... Já čekám. Já musím jít, jo? Myslíš, jo? Čau. Jo, nazdar. Čau. Čus. Čau. Pánové, já teďka tady zůstanu na své aktuální pozici, protože musím řešit velitelský stav a zařadit nám do týmu Homna, takže postupujte tím městem na chviličku teda. Očekávejte, že vás nepodporovat teda nebudu. Víc mám kurva hlad. A to se neříká mužstvu. To je neboje. No. Kde máme Homna? Soldier, 75 meters. Right. Zvuky se mi vůbec nelíbí. Server má dost. Regroup. Tady je on. Je to osmička.
Slyším tě. Dobrý, tebe slyším taky, výborně. Ty jsi zlo medika, jo? A jo, jsem medik. A jsem někde v losu, kousíček. Od AV sedmičky, Marshallu. Nazdar, chlape. Nazdar. O, Nigir. Tak, aktuální situace je taková, že teda dobýváme molos, už tady zbývá jenom nějaká technika. Nějaký pěšáci v barákách, takže aktuálně mi se odpojil řidič tady našeho pojízdného domova. Takže já si tě teďka asi půjčím na... Chceš na gunnera nebo řidiče? Co potřebuješ, udělám. Ale to je jedno, mě taky já sednu na cokoliv. Usínám jako, jest to je, ale... Dobrý, nevíc. Takže tím pádem budeš na řidiče a já si nechám gunnera. A podpoříme tady, no už asi si vás ani nezastřílíme v tuhle tu chvíli, protože tady už je to na CQBčko. Ale potom se regroupneme se zbytkem našeho týmu, který to teďka aktuálně tady čistí. A uvidíme, jaký budou další rozkazy, jo? Takže normálně vás na řidiče, okay. Vysílačku máš, ostatní v týmu uvidíš, co dělají potom. Já mám squad manager, ale nemusím být pěšochta. Aha, to chápu. Jo, jsem vevnitř. Super. Takže aktuálně... Už to tady vypadá skoro čistě. No, vem, no maj odsouvej a vem to tady doprava od nás na tu cestu a pojedeš po ní. Tady je Jerry, to je náš pilot, ten tu spadl. My ho možná zachráníme, no to je on před náma. Okej, počkej, zastav, já půjdu na ně zařvat. Jerry? Majku, jak jsem představil, že jsi mě tam nechal umřít? Co? Jsi mě tam nechal umřít. Kde? O ničem nevím, všechno zapřu. Ne, jak jste byli na severu města. Jo to, no já jsem, tam... já jsem tam viděl zrovna ten tank a potom velitelství něco. A potom jsem si všiml, že tam jako asi ležíš, ale to si zrovna zmizel. No já byl tam na tom, na těch křižovatce. Jo, tak to asi vím, no sorry, to jsem s tím zareagovat. Já jsem, mi se totiž do týmu zrovna připomenul člověk, víš, já, tak já jsem to řešil. Umřít. No jasně, prosím tě, tak jestli chceš teďka, tak můžeš mít na komandra nebo něco a Mati aspoň budeš mít odvoz. Já to udělal schválně. A whisky, tady ječku zpráva, ale. OK, dobrý řidič, pokračuj po cestě. Já budem potřebovat A do čiňku nemůžu použít. Tak já tak poletím sám. No tak poletíš sám, nemám vydat Black Hawk. Malej. Mike, čekáme na vysvětnutí, když tak. Merlin, to tam není. Dostav. Stojím. Jerry vysvět, nevím proč. Sorry. Panové, jak to s váma vypadá? Tak co, mám s mámou k tobě, nebo... Tak se to nemůžeš setnout. Výborně. Tak mi ty plachy. Já tady žádám o prachy, ne ty? Já chci taky prachy. Tak jo, pánové, nasedněte si, můžete? Abychom se tam všichni vešli, jo. A super. No, asi jo. Tak, jsme tu všichni, včetně i Jerryho navíc. Jinak je tady, Mr. Homn. Tady přišel nás podpořit jako medic. Nazdar. Popojď dopředu, prosím tě, ať uhneme Pekanovi. Pecanovi. Ale on se to. HQ, tady Toaster 1. Rozumíme zprávě, vydáme se na pozici, jaké jsou naše rozkazy, až tam dorazíme. Příjem. Negativní, přesunte se k postci, kde právě přistává obrovský velký vrtulník Rover. No ten Huron, no co tam je? Je to tam 300 metrů od toho. HQ, tady Toaster 1, rozumíme. Konec.
Jinak pánové, všichni máte gear, máte munici, jste zdraví a tak dále, všechno máte, jo? Před ho! A vidíš to? To mě štěstí. On celý se zastaví, před ho! Telek? Ne, oběď ho, oběď ho, prosím tě, zpráva nejlépe. Ale on má vysílačku, pozor na to. Je to špion, před ho! Tak normálně, prostě my mu zastavíme a on se zastaví přímo před tím vozidlem, ne? A má ještě vysílačku. Je to zjevinej partizán, prostě blokuje nás jak může. Jasně. To jdeš do města na tu křižovatku, odkud jsme jeli, doprava a potom hned doleva. No, máš to na C-tabu, jestli ho nevíš, jak se používá, nebo na GPS, to uvidíš taky. Tak, tady doprava. Jo. Tak. Pozor, nepřeď, naše tady jsou někde kousek. Tady doleva. A naši tady vůbec nejsou. Já jsem tam viděl. Jo, to je stará informace, sver. To je stará. To jsem možná jel. A jedíš, no, tady rovně tam vrtelníku. Tady doprava, on to slyší. A to je HQ, do velkého. A co je to za vrtulník? OK, takže všichni vystupujte. Vystupovat. OK, tak máme nasednout do helikoptéry, takže... A, běžte. HQ, tady to jste jedna, nastoupili jsme, příjem. Rozumím. Pilot má lítat a chci tu stát. Tak je reálně letí na vrbířu. Tak jo, no. To všichni? Ne, všichni. Je to možný. Hrnej. Ozzy tady pobíhá, vole. Ozzy rastu. Hom, pecan. Až tak, jo. No. Je tam místo vzadu? Dvojka celá. Jsou všichni? Všichni ze lídry. Vypadá to všechno. Okay, oh, tamhle ten černý. Můžeme a já to skovávám, proto na spolu ostatní lidi jsou černý. Počkej, tam je. Jenom prázdný maršál. No, ty mají krásný. Že se nebojí, že ti ta puška z toho vypadne, to tak vyklá. To nedám, prosím tě. A to by moc velká ztráta nebyla, takovýhle bečky. Ty. No jo. Mně vypadla 6,5. Tady je M4, hurá. Přesně. No jo, no tak když v armě 6,5 má menší efektivitu než 5,56, tak jako... No tak ono je to 6,5, že jo, ten Grendel 6,8, ten je lepší mnohem, nevím, proč to nepůjde. No, Jimé, nevím, kdo je tady tlustej, když jsi musel vozit celou jeden prdel v patrii. No, ale... kdo tě zvednul, když tě tam rozstřílel, já nás... Ale co máte říkat, já jsem se dobu seděl ve vrtulníku. No, tak ty jsi ještě větší klidahovem. A ten vrtulník pípal, to je hrozný, pípal. Ano, pípal to přece celou dobu, prosím. Ano, celou dobu pípal. Za chvíli budete pípat, že? No. Když to se branka, to je, který by sebrali k sobě možná ještě nejvící uvada. Takže to jsou baráky, které tady nejsou. Ne, ta helikoptéra se čeká. Já se začít modlit. To. Ježíš, Čímenek, to Čímenek fakt spadl. Já je přehodil jsme. Ne, Masaryku, neřeš to, ty víš, kolik já jsem to přehodil, on přespal. Já nevím, povětím hlavně. Ale ty se mnou moc neletěl, takže nevíš. Ta otázka je, jak moc asi všichni prostě umřeme, takže... Asi nějak, pan, jo. Jo, poslední slova. Protože ten toto se už netočí vlastně. A za. Bum. A co teď? Taková hromada mrtvol. Rally up. No. Magic. 0-5-8. Standing by. User left grid your channel. 4-4-0-5-8. Grid 1-4-4-0-5-8.
raketa. No já jo. Tak ale skoro to vyšlo. Tam by pouště třikrát světlíce. Veliteli, co to bylo? Co to vás degradujou? Ano, říkám. Jo, i tu raketu. Už nikdy nepoločíte. Jo, tu taky degradujou, ale vás prvního. Jo. A teď už tady nikdy, už to, a teď už mluví jenom já. Fuck. Tak oh my god. Pánové, děkuji, že jste se dnes zúčastnili, už jsem si kurva kahovat, to je. To je nějaký debrief, Harka, ne? To je nějaký debrief. Já jsem nebo ty skočit kvůli... Asi ne, tyjo, fuck. Jak jsi říkal, ať to, ať to skočím, já jsem nějakou... Já udělal debrief. Jo, tak můžu udělat debrief. Tak jo, pánové, děkuji, že jste zúčast. Bratr z Neighborhoodu. No, to bylo... epický konec. Všichni umřeli, nikdo nebude vykládat příběhy o tom, co se událo, takže... Dobrý, ne? Takže jsme si zahráli a já doufám, že někdy si někdy příště bude, jakože doufám, že bude nějaký příště, tak třeba dorazí více lidí, dáme dohromady třeba nějakou celou skvadu a budeme se dobře bavit, stejně jako jsem se dneska já dobře bavil tady při hrání na tomhletom serveru, tady tenhle té mise Liberation, která běžně jinak běží 24/7 a může si ji tím pádem zahrát kdokoliv. A... třeba zabrat celý ten altis, jak se třeba vidíte, není na jeden večer, to může trvat i celý, to může trvat i klidně právě týden. A právě tím, že na 417. serveru to běží 24/7, tak se tam vždycky můžete připojit a dozabírat, nebo dozabrat nějaká další města a další a takhle postupně třeba týden, měsíci hrát a postupně si ten altis zabírat. Samozřejmě s dalšíma hráčima, který se tam připojí, protože je to, hej, public, jo. Takže tohle to asi všechno k tomuhle videu a já se teďka jdu podívat, co bude na debriefu. To bude bordel. Takže salut a těším se na vás u dalších videí.